Dnešním dnem začala příprava hráčů A týmu první FK Příbram a hned jejich první trénink začal zde v prostorách Lesoparku. Začala příprava A týmu, jak moc máš rád tohle období přípravy? Tak já jsem hlavně rád, že začala, protože po tom, co jsme předvedli na jaře, když se nebojím říct, že to byla ostuda, tak jsem rád, že to je taková tlustá čára. Věřím, že to je za náma, že to je odraz k lepší sezóně, protože ta byla hrozná, ta minulá, takže asi z tohohle pohledu jsem nejradši, že to začalo. A jinak tohle období je pro mě takový stresový, protože musím jednat s novýma partnerama, jednám o ukončení, prodloužení smluv, schání se hráči, takže je to takový. Nechci říct, že ho mám rád, ani ho nemám, ani mi nevadí, ale to takový, že mám strašně moc práce a hodně stresu, než se to všechno dá dohromady. Které posily by si vypíchl z A týmu? Ještě uvidíme, který vypíchneme, protože záleží na jejich výkonech, ono vždycky s těma posilama to musí ukázat hlavně na hřišti, ale myslím si, že jsme rádi, že se nám podařil příchod stopera Nikoliče ze Slovenska, stejně jako útočníka Majtána, kterého mohou fanoušci znát z jeho působení v Baníku Ostrava, kdy už v Čechách působil. No a další hráči, to teprve uvidíme, tu spoustu hráčů na zkoušku, včetně zkušeného Marka Jarolíma, jsou tady mladí nadějní kluci a dokonce by tu měl být na testech hráč, který prošel Interem Milan. Takže co se vykrystalizuje, co se nám povede vyjednat, anebo kteří hráči si řeknou o to, aby v kabině a mužstva zůstali, to ještě uvidíme. Co naopak odchody, kdo bude nejvíce chybět? Odchodu je strašně moc, asi 12 hráčů, který bych tady měl vyjmenovávat, tak by to bylo náročný, ale jeden odchod si myslím, že nám bude chybět hodně a to je útočník Roman Bednář, který se rozhodl, že nebude pokračovat v ligové kariéře, což má proto své důvody. Mě osobně to hodně mrzí, ale jeho rozhodnutí respektuju. Ale jinak odešel Pepa Hnaníček, odešli hostující hráči, ať už to byl Suchan, Štípek, není tady s náma Valerij, Šabala a další, takže který odchod bude chybět. Nechci říct, že žádný chybět nebude, protože ta sezona byla fakt špatná, ale myslím si, že když bych měl říct někoho, kdo nám bude chybět, tak to bude Roman Bednář a my teď musíme sednout s kolegy v klubu a pokusit se vymyslet, jak ho nahradíme. Už jste přemýšleli o nějaké náhradě? Tak jednu hlavě máme, my jsme toho hráče už jsme párkrát v nabídce měli, ale nechtěli jsme ho úplně některého řešit, protože jsme měli Romana Bednáře, ale teď se nám jeví i další útočníci, takže teď se k tomu tématu znova vracíme a Roman Bednář pro náš klub byl útočníkem číslo jedna, byl to pracovitý, poctivý kluk a když se mu třeba nedařilo, tak na tom hřišti nechal všechno, takže jsme o někom moc nepřemýšleli, ale teď se budeme muset vrátit k tématu hrotový útočníka, k Tomáši Majtánovi, který tam je přivést dalšího útočníka. Jaké je tvoje přání v umístění se v tabulce v další sezóně? Zůstáváš při zemi nebo nějaké vyšší? Já jsem realista, takže bych si přál, aby se nám dařilo hrát do 10. místa, aby na nás chodilo víc diváků, a který bychom dokázali pobavit atraktivní hrou, aby se nám dařilo zapracovávat odchovance z naší akademie do našeho mužstva, alespoň tak, jako to bylo doposud, protože to je i výsledek a smysl práce v našem klubu a to jsou asi takové moje přání a když se aspoň částečně splním, tak budu spokojený. Jak moc se kádr obměnil? Dobrý den. Tak přiznám se, že některý hráče ani neznám, jsou pozvaní na testy k nám, takže spíš takový testovací kemp, který bude trvat 10 dní. Kdo z toho zůstane nebo nezůstane, se uvidí, záleží samozřejmě na nich. Kolik je nyní tedy hráčů v kabině? Mám pocit, že asi 30. Co nějaké příchody, kdo třeba přišel, můžete jmenovat? Tak my jsme udělali stopera, který dal v Trnavě, Miloš Nikoliče. To si myslím, že je kvalitní hráč, že nám pomůže v té defenzivě. A vzali jsme útočníka slovenského pana Majtana. Ty dva hráči jsou jakoby podepsaný hotoví. To jsou naši hráči a ten zbytek, říkám se, musí o to angažma poprat. A co naopak odchody? Kdo bude týmu nejvíce chybět? No tak to všechno taky v jednání samozřejmě. Určitě nám bude chybět Roman Bednář, protože se rozhodl, že zanechá aktivní činnosti. Má nějaké zdravotní problémy a říkal, že by se skončil, takže to je pro nás taková asi podle mě největší ztráta a dál se uvidí. Jaké je vaše přání do této sezóny, aby se tým umístil? No tak to se opakuju, hlavně aby to nebylo jako minulý rok, kdy jsem z toho byl úplně nešťastný a zastáral jsem o několik desítek let, protože to byla dost špatná sezóna, takže hlavně by byla lepší než ta minulá. Jaké jsou tvé pocity z nového kádru, který je opravdu široký? Pocity jsou dobré. Viděl jsem, že tam je spoustu nových tváří, které jsem v minulé sezóně neviděl. A určitě věřím tomu, že to, co jsme, ty hráče, které jsme přivedli v době pauzy, tak se nám vyplatí a že to mužstvo se zrychlí a nestane se to, co se stalo loni na konci sezóny.
Podílel se s nějakými svými typy a názory také na nových příchodech hráčů? Samozřejmě dostal jsem spousty nabídek, které jsem pak vzal k trenérovi, vzal jsem je k tátovi, vzal jsem je k Petru Větovskému, našemu manažerovi. A společně jsme se o tom bavili, jestli to má nebo nemá význam, nebo má to cenu nebo nemá. A myslím si, že to, co jsme přivedli, je dostatečný. Jaké období fotbalové máš nejradši? Je to volno nebo příprava, nebo pak už soutěžní tempo? Určitě soutěžní tempo, protože věci už mají spát a běží to a každý víkend máte zápas, kdy se můžete na něco těšit. Teď je to takový, že vlastně jenom běháte od čerta k ďáblu, scháníte hráče, běháte po lidech, kteří by vás mohli podpořit a radši soutěž. Jaké jsou tvoje vlastní ambice do nové sezóny? No určitě, jak jsem to řekl na začátku, být lepší než loni, ale když budeme do 8. místa, já budu spokojený. Myslím si, že to je takový místo jako po přebudování kádru na ten systém, který věřím, že budeme razit, tak si myslím, že by to mohlo být dosažitelný a po přebudování kádru i úspěch, že by to bylo jako považováno za úspěch. I po nějakých změnách mezi trenéry, tak se zůstal na pozici asistenta hráčů a týmu, je to pravda? Je to pravda, trenér Pulpit si mě nechal realizačním týmu, že zůstávám. První trénink probíhá zde v Lesoparku, tak proč zrovna tady? Tak to si myslím, že je tradiční, to každý klub začíná nabírat kondici vždycky někde v lese nebo na nějakém okruhu. Tady je tradice Lesopark v Příbrami a takže to zůstává, tady budeme každý den. Přišli nějací noví hráči, máte z toho radost, z těch příchodů? Tak je tady hodně hráčů na zkoušku, je tady pár kluků, kteří už jsou s klubem domluvený, takže přijdou jako posily a většinou v té letní přípravě, ale i v zimní, je taková klasika, že klub vezme hráče na zkoušku a vybírá, kdo by byl vhodný pro tým a kdo ne, tak zase skončí. Jaký hráči budou nejvíce týmu chybět podle vás? V minulé sezóně jsme se přesvědčili o tom, že nám chybí hráči typu Martina Zemana, ale v dnešní době je těžké sehnat podobného hráče, takže uvidíme, budeme se snažit dát dohromady tým, aby jsme kvalitu měli a aby jsme hráli důstojnou roli v lize. O dalším průběhu přípravy vás budeme informovat a stejně tak jako minulý rok se můžete těšit na exkluzivní reportáže přímo z jejich soustředění v Kaprunu.